Letošní Vánoce jsou již minulostí a v tomto týdnu společně vykročíme do nového roku 2012. Vánoční svátky pro mnohé nevyvrcholily pouze štědrovečerní večeří a nadílkou, ale například i návštěvou některého z hlineckých svatostánků, jejich činnost byla o svátcích opravdu hojná. Nejoblíbenější samozřejmě zůstává tradiční půlnoční mše 24. prosince v místním kostele Narození Panny Marie. Zde se ještě před úderem půlnoci začínají scházet desítky návštěvníků, které před budovou kostela vítá dechová hudba. V samotném kostele pak příchozí vítal krásný nasvícený historický betlém nebo betlémské světlo. Půlnoční mši zahájil hlinecký farář Gabriel Burdej. Do posledního místa zaplněný prostor kostela naslouchal jeho svátečním slovům i dalším církevním úkonům za doprovodu hudby a zpěvu. Vzpomínalo se také na bývalého prezidenta Václava Havla a na závěr si přítomní zaspívali koledu neodmyslitelně patřících vánočním svátkům Narodil se Kristus Pán. Štědrovečerní bohoslužba se odehrála jako každoročně také v hlineckém Husově sboru, kde započala o 2 hodiny dříve nežli v římskokatolickém kostele.